Aleš Depta v roce 1991 získal bronzovou medaili na evropském šampionátu. Účast na olympijských hrách v Barceloně o rok později, kde vybojoval 16. místo, pak byla vrcholem jeho kariéry. Teď předává své zkušenosti dál. V současnosti se zajímám o trénování mladých, dneska momentálně pětibojařů, a trénuju tam šerm, takže v Rožnově pod Radoštěm. Bývalý úspěšný šermíř netrénuje jen ve sportovním klubu. Děti učil šermovat i v rámci jarních tréninků z olympioniky a školáci se s ním mohou setkat také v rámci akcí odznaku všestrannosti olympijských vítězů. Teď ten boom u nás v republice je trošku větší než třeba za mě. A já, co mám těch pár dětí, tak jsou jako šikovné a jsou zapálené. Sportování jako samo o sobě je důležité, jo? Takže nejenom o to, aby, že jestli někdo bude prostě olympijský vítěz, mistr světa, ale jde o tu všestrannost a samozřejmě jo, o to, aby ty děti dostávaly jiný náhled z toho sportu, protože se to potom odvíjí už v jiných činnostech, takže ten základ je v tom sportu daný.